Viděli jste dneska pana řídícího, jak měl novou rákosku? Jo, viděli. To se dostaneme, když to budeme poslouchat. A jak se těšíte na Mikuláše? Jako jo, ale určitě zase dostanu jen dvě mandarinky. Máš to lepší než já. Proč, jako? No, ono se těž vždycky dostane jen dvě brambory. Pořád lepší než já, oni to byla mandarinka a předloni dvě dva ohníšky. Já tohle dost také vidím v bídě. Mám pro vás úplně i dárečky, teď to letí ve světě.
A pro nás máš, dceruško, taky dárečky? No ta tvoje dceruška, ta na nás už určitě zapomněla. Neproblej už, třeba nám koupila novou hernu konzoli. No, no jo, a hrej nebo zase prohrajem. Nebojte starou lidi moji. Segra, polož to tamhle, tam máš kolek, tam. Tak ke stolu všichni, uděláme si rodinné selfie a ty běž Lucko otevřít, to bude KFC. Dobrý den, tady objednávka KFC. Jeden kyblý nugget, 6x kola, 8 koktejlů, 3x výzva, za to prosím vás, 25 korun. Oh my gosh! Vidíš to? Kdyby si znal Magdolu vedle, ta vizina by byla pořádného kýra. Abych vám nezabavila ovladač, bávanko! Thank you.
Takhle to mám. No takhle to přece mít nemám, vždycky tě dva zkazí srandu. Čajte, nejde.